proč byste vůbec ty osobní projekty měli dělat. Jedna věc je trénink. To vlastně i rozebral Tomáš nějakým způsobem, že se učíte vlastně nějakou tu dovednost. Takže vlastně tím, že jako neustále děláte nějaký projekt, který je dlouhodobý, tak vlastně neustále se zdokonalujete v tom svém řemesle. Může to být nějaké experimentování. To znamená, vy se tam, Tomáš na to taky narazil, víceméně, že se tak jakoby nebojíte, že prostě můžete experimentovat, protože jakoby o nic nejde, ale ono vás to posouvá dál, protože objevujete nové možnosti, nějakou třeba novou techniku, kterou chcete pracovat a tak dále. A zase vám to rozšiřuje ty možnosti toho, co můžete nabídnout těm svým klientům. Samozřejmě marketing, protože jak jsem tady ukazoval na tom Instagramu, například, nebo tady toho animátora na Facebooku, tak to je přesně to, že když ten váš projekt je zajímavý a dostane se k hodně lidem, zvlášť když je navázaný třeba ještě teda na nějakou popkulturu tady v tom případě, tak samozřejmě to přitahuje ty lidi, který to zajímá, protože prvotně je přitahuje třeba ten seriál nebo to téma, ale vlastně dostanou se prostě na vás a začne bavit vaše tvorba, váš styl, to, co děláte. A to je to, jak se o vás lidi dozví, jak vás můžou sledovat a samozřejmě případně si vás najmou. Taky vám to trochu obohacuje to portfolio, že? Protože když dlouhodobě na něčem děláte, tak samozřejmě máte čím naplnit to svý portfolio, zvlášť začátečníci, který vlastně nemají dostatečný množství těch prací nebo dobrých prací, tak je to vlastně to, že si můžete vytvořit nějaký fiktivní projekt, fiktivní zakázku nebo prostě něco, co vás baví. A tím naplnit to svý portfolio a jak říkal Tomáš zase, prostě ukazujte to, co chcete dělat, to, co vás baví, protože díky tomu, že to ukážete ven, tak díky tomu vás ty lidi na to samý budou poptávat. Samozřejmě případový studie, jak ten projekt vznikal, to říkáme dokola ve všech těch videích o webech, portfoliích a tak dále. Případový studie. Jo, tím myslíš to, že celý ten proces toho tvorby, třeba klidně i od začátku té myšlenky, je dobrý si dokumentovat a buď to real time, to znamená ve skutečném čase, tak jak to vzniká, ho sdílet na nějaké sociální síti u sebe, na blogu, v mailingu, to je jedno kde. A buď to si člověk může dělat ze zálohy, když už to má nachystaný, aby to třeba někdo nevyfouk, anebo to může dělat jako ve skutečném čase a postupně, jak to vůbec vzniká, nechat nahlídnout do toho zákulisí, což může zase být zajímavý pro jiný typ publika. Může to být třeba pro nějaký kolegy nebo partnery nebo někoho podobného, myslím, tak jako obchodní partnery. Který se z toho samozřejmě můžou něco přiučit, ale je to samozřejmě důležité pro ty klienty, aby viděli, jak pracuješ, co můžou od tebe očekávat, jaký jsou ty jednotlivé kroky, co uvidějí, zase typicky, když to stánu k ilustrátorům, takže že je tam nějaký prvotní nápady, nějaký skicky, a potom samozřejmě dál skici, který nějak vypadají, to znamená, že už se na tom ukazuje vlastně, jak to bude vypadat a ještě zároveň se v tom můžou dělat ty úpravy. Je to pro klienty vlastně důležitý znát ty kroky. No, je to taky důležitý kvůli nějaké motivaci, protože vlastně spousta lidí vstupuje do toho kreativního oboru s tím, že je baví dělat určitý věci, ale potom při těch zakázkách a scháněních projektů za peníze zjišťují, že ne úplně všechno je tak super, je baví, je to opravdu klientská práce, ale ty osobní projekty můžou nějakým způsobem zase tu motivaci nastartovat, že se vlastně udržujete v tom, co vás skutečně baví a proč jste vůbec do toho vstupovali. Že jo? No a samozřejmě pak je tam ten pasivní, případně polopasivní příjem, takže fotografové můžou tisknout svoje fotky, že jo, můžou je prodávat, vycvaknou to jednou, ale prostě prodávat je můžou díl. To samý ty ilustrátoři nebo někdo podobný, tak vlastně si nakreslej v obraz přesně a prodávají ty tisky, že jo. Nakreslíš to jednou, ale můžeš to prostě prodávat dál. Obecně takhle vlastně fungují umělci, že jo. Prostě vytvoří obraz a prodávají. Když je to teda reprodukovaný nějakým způsobem.